když jsem se s tím rozvědčil, jak jsem se s tím mám zabil, pak se to začalo dát trošku jevit lepší a lepší, a tak vám ukážu, co, na co mě vyzval. Tak Honzo, jsi frajer, kdyby se mi tvoje dynamika na to, kolik vážíš, tak jako fakt už mě dlouho nikdo tak neoslovil. Tvoje výzva je brutální, tam si mám skurvil všechny prsty na noze, ale prostě jsem to zkusit musel, takže tady máš 110 kg. Myslím si, že by šlo i víc osobně, ale necháme to na remize, jo?